Tak čau znova, jelikož měl hajzl Lukáš Mariška včera nominoval, sice po druhý, takže bych to pít nemusel, ale protože jsem kámoš, tak to teda vypiju znova. Dneska tu mám i diváky, chcete ukázat? Ne, tak ne, tak jsem nechci ukázat, tak já se na to zase stoupnu. Musím, aby mi nebylo vidět trenky. Jo, tak, jelikož jsem dal dneska tu zkoušku, tak snad to dám. Tyjo. Když se mě ještě někdo někdy nominuje, tak ho popleju. Tak a dneska za trest nominuju Petr Čuky Cícha, protože to ochlastá. A Hanku Ivoka Janišovou, protože se mi smála. A Ondřeje Droba Šmida, protože se mi směje tady vedle. Tak se mějte, čau.